Skinny Turner se známe přes 20 let a pamatuju si ho ještě jako malý člověk, který začal hrát na Lesní roh a on patřil do skupiny Lesních rohů. Jmenovalo se to American Horror Quartet a bylo to jedno z nejznámějších kvartet na Lesní roh na celém světě. A pro nás to bylo něco neuvěřitelného, protože hráli skladby, které tady třeba jsme ani neznali a výrovnaní fantastické hornisti. A od té doby pak jsem navštěvovala kurzy, kde on byl jako lektor, tam jsme se spoznali a vlastně člověk nějak dorostl do určitého věku a do určitého profesionálního hraní a vlastně ten náš vztah se prohloubil kamarádsky a napsal nový koncert pro Lesní roh, kde mě vlastně on požádal, jestli to můžu premiérovat se svým orchestrem, s Pokem. Tak po určité úvaze a člověk se podíval na ten koncert, jaké je a to, tak jsem řekla samozřejmě, že ano, protože je to nový kvalitní kus naší literatury pro Lesní roh a orchester koncert, co napsal Kerry. Tento koncert je velice zajímavý, protože Kerry Turner pochází z Texasu, takže člověk tam cítí určité texaské prvky, známé filmovou hudbu. Z tohoto prostředí je to určitá kovbojská prostě hudba. Takže tam si představuju opravdu nějakého kovboja. Ale taky je tam spoustu liriky v této skladbě. On to nazval, že je to gotik. Já v tom cítím určité tajemno, cítím v tom určitý život, cítím v tom určitou zrychlenost, prostě hrozně moc směru do toho jedného, co dál, takže takhle v podstatě si představuju nějaký gotický chrám, kde každý si může představit, má jiné myšlenky, když do něho vstoupí a ten koncert mi to připomíná. Čili to první, druhá, třetí věta. Ameriku jsem navštívila asi tak před 15 lety s jedním orchestrem, bylo to turné, kde jsme projezdili Kaliforniu, San Francisco, Aljašku, která nám ve mně doteď zanechala hrozně moc jako zážitku, protože je to fakt čarovný kraj pro mě. Teď jsem tam dlouhé roky nebyla, ale moc si přeju ještě do té Ameriky jít třeba pracovně, anebo i soukromně, protože mě se tam každá ta část té Ameriky, či to je Kalifornie a San Francisco, se mi hrozně líbí, anebo New York. Cítím se tam dobře. Nejsem člověk, kterému by určité věci jako vůči Americe alebo tak vadily. Já se tam cítím hrozně jako dobře, svobodně, takže ráda bych se tam určitě podíval. Moc se těším na setkání s Kerrym, který přiletí, myslím, ve středu na veřejnou generálku, kde vlastně se oba dva poprvé potkáme, co se týče poposlechnutí jeho koncertu a mého hraní, protože neměli jsme nějaký čas pro sebe si něco o jeho koncertě říct, což si možná myslím, že je to dobře, protože já tam dávám ze sebe svůj tok myšlenek a je možné, že on bude mít zase, on má samozřejmě svůj tok myšlenek a spojíme to, anebo to, mu to bude vyhovovat. Uvidíme, jsem v takovém určitém napětí, ale myslím si, že nějak moc daleko od jeho nějakých představ, co napsal vlastně do toho partu, nejsem. Takže těším se na to setkání a doufám, že bude on spokojený a bude se mi to líbit.